dejte pozor u první koleje a u přechodu na druhé nástupiště. Projede vlak. Vážení cestující, rychlík číslo 650 Jihlava ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 21 hodinu 33 minuty přijede k nástupišti číslo 2 na 9. kolej. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, rychlík číslo 650 Jihlava ze směru Brno hlavní nádraží přijíždí k nástupišti číslo 2 na 9. kolej. Dejte pozor u první koleje a u přechodu na druhé nástupiště. Projede vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8379 ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd ve 21 hodinu 36 minut, přijede k nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Jihlava město, pravidelný odjezd ve 21 hodinu 37 minut. Vážení cestující, zpožděný osobní vlak číslo 4846 ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 21 hodinu 9 minut přijede k nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Vlak zde jízdu končí.